Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího, tentokrát si dáme blice jako supporta, nicméně, jelikož máme jungle Ivernah, který jim bere de facto blue buff, tak jsem si řekl, že když si dáme toho blice, že se půjdeme trošku vydat, podívat, jak jim to tady funguje chlapcům, trošku jim to znepříjemnit, protože jsem, kde začíná jako ta Kajsa, a tady je. Ahoj Kajso, hello, jak se máme, nejde mi někdo z botu semka náhodou, tak tudy, tudy. Dobrá, jenom jí to dojdem resetnout, aby byla trošku, nikdo nepomáhá nebo co? To je ale velká škoda. Ale když jsme přitáhnul kamaráde, jsme zrovna trefili, jo. To je ale velká škoda. Halo chlapi. Aha. Jsem dobrý? Já jsem úplně úžasný. Já jsem úplně bombovej, no jasný. Ale co, Verča to mezi napušovala, tak aspoň něco ztratějí, když už nic jinýho. Ale moc toho asi nebude, že? V pohodě, my nepotřebujeme flash. My máme náš úžasný, česky řečeno, magiskok a my se toho tačí onak nebojíme, takže všechno v pohodě a my si pro ně jdem, protože prostě taká jsem je teďka trošku vytočila. Ale Trš nemá Ignitos, když už nic jinýho. Škoda, že ona stála tady, no ještě v tu chvíli, já jsem čekal, že už se stáhnula, šel jsem tam asi o malinko dřív, než bylo úplně nutný, si myslím. A on se vlastně de facto vůbec nic neděje. Aspoň to musela smajtnout, nemá to bučko. Já teda nemám level 2, který docela dost silně vyžaduju, abych něco dokázal udělat. Náš týmo si tam vede nějaký taky jako bomby na tom topu, ten jako si řekl, že to bude připojovat, odpojovat a já to vezmu. A pojede si to svoje jakože asi, nebo nevím co tam jede, co má doma s netem nebo co. Jsem mohl uvrdit to naše bučko aspoň tomu Ivernovi. Předtím. Tak on si už došel označit, tak snad ta Kajsa si myslím, že by si ani netroufla tam mezi tím dojít, ne co? Myslíte si, že jo? Tak, zkusíme někoho počapat, třeba toho Trše, že bych mu to vrátil. To, co mi tam způsobil. Nebo myslíte, že to je blbost? Jsem myslel, že to vykryl Verče a jako nějak to zatočilo za mě, na to, že jsem tak velký, tak teda jako nevím. Ale začátek jako ten se mi moc povedl, ten byl jako dobrý, no. To jako stálo za to. No. Co se dá dělat? Se možná nechal teďka zletí i nejspíš zapušovat, co se je. A jenom Verda, OK. Bacha, Kajsa za náma. Máš když tak heal? Tam hnedka kvečku ještě, když tak. Kdyby někdo chtěl. Trš, co? Nebude? Nebudeš hákovat Trši? Co? Tak Tršíku hákuj, co? No vidíš, že to jde. Já možná teda umřu, i když nevím teda. By mělo klapnout. Ještě jeden! Woo! Jedem! Karma už je zase zpátky. Karma se vrací. Jednou tam. Je to dobré. Nemám, vezmi. Super, já jsem se teda bál, že tam z nějakého mě záhadního důvodu je tam umřu, i když jsem viděl, že má Verča heal, takže jsem byl takový trošku vylekanej. Ale vylekáme tady před baješke Kajsu, co? Já nevím proč, ale teď jsem tak strašně dlouho neviděl tuhle turnu, že si to asi bude trošku užívat, no. Chybělo mi to asi, v rámci nějakých možností. Tak, vezmem to takhle. Aby mohlo být, to mohlo být celkem v pohodě, i když boty by se možná šikly víc, no, před tím Trešem, hlavně by jsme něco pochytali. Já nevím proč, ale vždycky, když si jednou za půl roku nebo po jaký době vezmu blice, tak tam mám Eze. Pojď! No, možná, kdyby ještě jednou hitla ta veš, tak si myslím, že by pošel. Možná, že jo, no, ale tohle jako... Můžem chytat to, jako já se ponastavím chytat jako do šestky Treše. Nějak jako teďka to napušuju, tak třeba podvěš, ale jako nevím, jak budu chytat normálního Eze. Jestli nemá v hlavě bramboru místo mozku, tak si myslím, že je to trošku nemožný, že ano.
bych asi toho Eze musel hrát já, abych se nechal chytat za blice a nedával Ečko v tom proskoku. Teda přitáhnutí v tom, no vlastně při tom přitáhnutí. No jo, no, tak to se nedá nic dělat. No asi bych to úplně tady tak jako nepřeháněl. Kajsa je na topu. Chlape, ty jsi asi nevšiml, ale máš tam Kajsu za sebou. Tak jako pro všechnu jistotu jako pingnu, aby ses jako trošku lekl a trošku se zatáhl. Pojď se trošku vytáhnout, Reši, co? Jenom malinko, já už mám za chvilku zase Ignite. Já by to nebylo úplně špatný, ale jako pošpásovat, pokecat si jako kámoši, co? Taky máš nějaký ty, nějaký ten plech na sobě, sice ne jako zrovna moc, ale něco tam bude. Má tady někoho? Má tady někoho? No, to jako... Tu asi není moc šance tady něco udělat. Se tam připletl. Jinak... Jo, nevím, nejsem si úplně jistý, jestli nepingoval to SS, když už tady byl, ale ono je to v skutku jedno, protože jsem to stejně nesledoval. Tak chlapi, pojďte mi tady helpnout trošku, mám tady takové trošku jakési... To si dáte, co? Neskyli jsme to, neskyli jsme to. A já jsem dneska mohl flashnout, ale tak bylo to aspoň dva za jednoho, no Lebanka má aspoň dva killy. Nevím, no pošet, ale zase to tam úplně... No, aspoň Kajsa flashla, Týmo se zase po 150 milion tý odpojil. Jo chlap, já vám úplně nevím, to jak se nechá s tou Lebanku ještě vypnout potom, tak jako já, tady už asi po 156. Co si vezmem, co si vezmem, co z čeho se teďka skládá tohle? Tak nic, tak jdeme dál. Tady si nic zajímavého nepostavíme, jak si potom mobility a třeba se vydáme, dobře. Na botu nemám koho chytat. Kdybych roamoval na mid, tak je tam Zed, který ho myslím si, že možná našel Blanka, teďka už by třeba byla schopná, kdybych ho nějak přitáhnul, dobře zabít, ale nejsem si úplně jistý, jestli vůbec mám co dělat. Na topu máme týma, který má 25 farmy a asi po 150 se odpojil a jinak celkem funny game. Jo, začíná to vypadat velice, velice dobře, velice, velice. Já teďka dlouho ještě nemám Ignite, aby se jako neřeklo náhodou. Taky vezmu, ještě vezmu velkýho, aby se... Abych se tady náhodou nenudil, kdo nám se někdo kytku, zdálo se mi to, nebo nám se někdo někdo teďka dal přes hodinkou kiki mikiki. Já si myslím, že to kešu, já si myslím, že ten Akaisa to je, OK. Tak, jestli sem kráme klasickou verdu teda. Mezi tím je tam Zeta Kajsa, OK. A já nemůžu, no já musím jít tudy. No víš, že tohle je. Šup, super, drčavá Redko. Red buff zdarma se udělal, jsem se díval, že tady nevyskočil ten Zetika. Jako fakt jsem si myslel, že tam byl ulti třeba Verču nebo kohokoliv. No mě teda asi ne, ale tak. Víte, jak jsem to myslel všichni. Vezme si Leblanka to bučku nebo něco? Vezme, určitě, super. Už jsem se bál, že se právě backne, by byl docela jako průšvih. Kdyby Iver nemohl dávat ani takhle ty úžasné buffy. Jako my to zvládneme, jestli ten týmu tady podle mě zůstane, tak si myslím, že máme jako celkem v pohodě šance ještě s tím zápasem něco udělat. Sice máte tady Rivena First Break Goldy, což si myslím, že jelikož tam byla sama a jelikož má v rámci možností, no na to, že tam je sama, tak má malou farmu teda, ale nemám už relika. Ještě to budu kazit na to, teďka už ho mám. Já možná zkusím na toho naflashovat potom na toho Eze, když já nevím, jestli ho zvládnem zabít, protože má sice BFko, ale nevím, se nedívám u sebe, já tam šilhám očima, jak jsme vedle sebe a... Vy a vy nic nevidíte, že jo, jak vám to ukážu, má BFku, jo, takovýhle buildíček a... Já jsem střelec, tyjo, fakt, že jo. Uhoří, nice. Já ho ještě nadhodím hnedka. Počkej, stačilo, nemusíš mi hákovat po smrti, kamaráde. Já se nepotřebuji být u všeho.
To taky už asi stačí, ne? To půjčtem potom. Pro všechnu jistotu. Dobrá, to bylo, tohle bylo už docela těsný. Já jsem se bál, že tam zůstane ještě na ten poslední turret hit. To já vám, ne, já vám nevím, že bych zkusil jenom rychle skáknout na, na ten. Tohle je prostě naprtnou. No nic, tak jdeme zpátky na bot, na ten top, to musí stihnout náš týmo. Jako dalo se to čekat, no. Tyjo, jako 96 a 33 farmy, ajajaj. To nevypadá úplně dobře. No, je úplně jedno, že máme zaplay vůj s četkou, kam. Tak, hele, znova. Super, bomba, díky kam. Zábava, velká, velká. Zase mu trošku stunlo. Oh! Dobrá, dal proces vrace, no. No, ne, nevadí, no, jako, aspoň že ho má, když už nic jiného. Ale bylo to trošku zbytečné, já už musím na ten bot. Dnes už tam ultil a už letí, běžím, co myslíte, stačí, mám tady podporu. Strom a plechovej muž. To je, pane. Nebo budou koukat, co jim tady přiběhne. No, treš už kouká. Škoda! Sakra práce, to jsem aspoň toho treše chytnul. Jako asi by z toho stejně nic nebylo, takže mu je to asi jedno, si myslím. Asi je to buř, že jsme to nechytli. Mám 8 asistů z 9 killů v týmu. What? To jak se stalo? To jak jsem dokázal takový, hele, co je? Jako, jenom to propušuje na topu, no, protože náš tým prostě jede bomby. To je ale bomba. Kurňa práce, no dobrá. No já ji tam půjdu rozmetat, co? Ale počkejte, ale koukejte, ta bude koukat, ta vůbec bude chápat, která tam lítá, protože ta nemá ani ignite. To je škoda, ani ještě APčka nemá de facto nic, jako ona mě po tu věži zabije asi jak, no i když. Máme Qčko, máme Silence, máme Ečko, měli bychom s tím něco most udělat. Tak asi jsem kodala Verdu určitě. Já jsem sedmička, ona je desítka? Co prosím? No to je hnus velebnosti teda. Fuj. No to musím vyhodit, abych to dostal. Tam nebyla jiná možnost, tam musím zpátky na ten bot, no jako. Bleda, že by tento prostě šel i Verna, ale víte co, to je jako, jakoby support, že jo, to jako proti týrveně nemá vůbec co udělat a já musím zpátky na ten bot. No na zastunovanýho to nebylo moc dobrý teda. A on stejně zase umře. A škoda, že ten Zed neumře. A už běžím zlatý. Tomu midu stejně nemám jak pomoct. Ale hele. Mě neviděl? Sakra, on to přeskočil ještě v tu chvíli. Zvládneme ho zabít ještě? Zvládneme. Díkej. Vypadni kamaráde. Moje ADC. Ne tvoje. Neplať si to, jo? Škoda, jsem si s ním chtěl pokecat. By byla sranda, kdybych já přitáhnul. On exklu a zabil by Verču. Já si zabila. No. A tak od toho je tady asi někdo jiný, že? Ale omluvil on se vůbec ten tým, třeba vždycky, když se připojil nebo něco? Jestli když myslím, že se jako ani neumluvil nic prostě, nebo neřekl ani, jestli mu padá net, nebo něco, prostě se připojil, šel na linku a podle mě neřekl ani písmenko, se, jako jestli mu přivím, tak se omluvám, ale já si myslím, že to tak prostě bylo, jo. Nejsem si, já se podívám schválně, na midu mám zase umřel, nebo? Ne, Redemption, je Vernušo tam sejbuje. Jako já myslím, že kdyby se mi toho týma v týmu, tak to asi zvládne nejspíš, no, nebo jako nechci předbíhat událostem, ale jo. Hlava děravá. Nechce přemýšlet. Tak. Kdyby ten tým aspoň vrátil, tak si myslím, že by to ještě jako by aspoň něco dělal, že jo. Aspoň by tam poházel nějaký ty houby, oni by sice nic nedělali, ale aspoň třeba mě by dali prostor k tomu, abych něco chytnul. Je ten Z tady už, nebo? Ne, OK. Už jsem ho přece nadhodil v tu chvíli. What the hell? Je to docela kouše, co? Nezdá se.
bych ji přitáhnul. Moment, ona odešla po svých? OK. Tak to jo. Tak až odlítla. Neodlítla. Myslím si, že bude uhýbat, no nevadí, nebude uhýbat na druhou stranu. Tak, týma pojď, připoj se. Nedělej nám to těžší, než to je. Stačilo. Vezmu i tohle. Tady pořád bude asi co. Vrča má ještě docela dlouho ten double buff. OK, Kai se nás nějaká pověří teďka určitě. Nebo? Nejsem si úplně jistý, co se teďka... Oh, jo, je tady. Je tady, je tady. No. Pak se podíváme, jestli se vůbec teda omlouval nebo něco, jak ze slušnosti jestli třeba napsal, jako jestli mu padá internet nebo něco. Ale jako, ak se koukám, kam se koukám, tak podle mě jako nepsal nic, ani jsem si předtím nevšiml, nevím. No ano. Co se dá dělat? Chce mi že by třeba náhodou to vyšlo. No tak to je dobré, no. Enemy double kill? Dobře, to bych nepoznal, kamaráde. Tak tu zahlaš ještě jednou. Kurňa, já tady. To je komedie tohle. Ale jako ten komentář teďka, já teda jsem si úplně nedíval, neskoumal, kvůli čemu to takhle změnili teďka. Že to nestihli ani předabovat. Nebo něco. Ale zní docela vtipně, jako že to ne, že ne. Jenom teda nevím, jestli bych ho chtěl vůbec slyšet v češtině, protože to by bylo úplně, to byla komedie na entou asi. No. Potřebujeme hledat na to, no tak to já vím, že tam potřebujeme hledat, už tam potřebujeme hledat asi od 10. minuty, ale jako já tady Verču nechat úplně nemůžu. Protože prostě trash. A za náma je Kai'Sa zlatý, teda Ribena, pardon. I Kai'Sa. Já uteču! Já tomu věřím. Dobře, asi ne. Ale snažil jsem se, že jsem se snažil. No, no, bylo to o kousek určitě, fakt. Vy tomu asi nevěříte, ale tak o 10 metrů, abych někam popošel a ono by to třeba klaplo. No, tak. Co teď? My se potřeboval nějaký medík jako, trošku jako medu by to chtělo vyrobit, takže by to chtělo se připojit zpátky. A začít něco dělat, to by bylo úplně optimální, ale nejsem si jistý, jestli by to vůbec pomohlo, když tyhle, ten Z má 10. Ten Z má 10, 3? Ta má 3, 0. No, vypadá to velice, velice jako hra, která by se dala otočit úplně v cukuletu. Ještě úplně na pohodu vůbec, jako na co by jsme tohleto měli prohrávat, ale no, takový kamaráde asi moc. I když, no. Nevím, tady jsem to chtěl dostat úplně na ten kill, ale tak byla velká škoda. To byla velká škoda, bylo o kousíček jenom. A mohl bych si vyměnit trinket, že? Nevím na co musím sebou takhle vardy. Mohli bychom ještě možná dát, ne? Ne, škoda. Měl smájit, jsme se mohli podělit s naším Ivernem. Ale Ivern už asi nechtěl, tady někde S zlatí nebo... Od jak mi to šoupnul, jsem se teďka nekoukal. Z. Tebe chci, kamaráde, u tebe jsem slyšel, že vůbec nekoušeš, že vůbec nejseš fídlej a že s tebou bude velká zábava, já potřebuju tu, kterou mám za 2 sekundy aspoň. Byla škoda, že to netrefil. To je velké škoda, že já jsem levej. No, co už. Kdybychom se došli, zatím by se podělit o red buff s Ivernem. Tady chvilku počkáme. Tak, ale já si myslím, že jeden teamfight, kdybychom zvládli, nevím jakou náhodou bychom to teda museli dokázat, tak by to bylo úplně super, ale moc tomu zatím bohužel teďka nedávám velkou naději. Těsně mezi. Sakra práce. Dobře, já si na to přesednu, jo, ono to... To bylo co? To nečekali. Jsem nečekal ani já, že tohle udělám totiž.
musí nás tam takhle otravovat vzadu ještě, musí tady vždycky ničit tu gardu, jako já jich mám dost, já tam klidně položím ještě jednu, jako aby se chlapci nenudili. Na mě se potřeboval asi docela, ne, já mám hextech flash, já jsem flashoval, že na něj jdu a vůbec mi nedošlo, že flash vůbec nemám. To jsem mohl zkusit v tom proletu možná pochytnout, jak jim mohlo klapnout potom, ej, ona bude flashovat, to říkám. Ale asi nic jako moc jako už neudělám, no, i když ten Z možná, škoda, komu to tady pískalo, pryč od toho, malé ohluchnul teďka, nemůžu takhle blbnout. A tak jsou tam nějaký spálený flashe, co, nějaká naděje tam je, počkejte, dáme si. Jako Zeke by mohlo být asi super item, ne? Vzhledem na to, že Blitz nemá moc velký cooldown na ultimátku. Ale myslím si, že tohle bude asi lepší, no. Potřebujeme, aby nás Verča trošku když tak lifestealovala v tom teamfightu. A úplně myslím si kupovat naši úžasnou Shureli, a nebo jak se to čte a... Nevím, no. Uvidíme. Co to blučko, myslíte si, že tam ještě je? Myslím, že už tam je tak 5 minut, ne? Nejsem si jistý teda, ale myslím, že jsme se tam k tomu teďka nedostali nějakou chvilku a já si nemyslím, že by ho tam nechali nebo neměli žádnou. Ta ho asi nemá. Aha, tak to bylo asi ono. Tak jsem trošku kecal, až mi se to zaskočilo úplně. Zase jsem si nevyměnil trinket, to je prej zbytečný, to odvrťová časný, nepotřebuje na co. Ale, jdeme ho. Pojď mi. Ty jdeš, ještě ti dáme lépe silence, trošku tě počápem, ty umřeš, bohužel, protože feedle jak 12-3, holy moly, makarony. Dobře koušeno. Nebudu říkat, že ne. Je toho velkýho bych, jo, super, to mi stačí. Já si myslím, že za chvilku přijdu s Baronem a to bude asi endeš lůz, že? To byla taková poslední věc, co oni udělají, si myslím. Koukneme se, co je tady někdo? Jenom ten trash. A Rivena. Ale nenech se tam hlavně vypnout, jo? Leblanko. Nebuďme zase tak odvážní úplně. OK. Tak já jsem přiběhnul, tak zase letím zpátky. Co se vůbec vyplatí víc maximálu, Tvčko nebo Ečko? Ale Riveno, váš slova, prosím tě, jo? Děkuji ti. Já jsem ho nechytil? Jak to? Trashy, řekni. No. Já už jsem viděl jak ultí, už jsem byl úplně, už mi moje rostly vlasy na zádech. Vlasy? Vlasy na zádech, to snad ne. To snad není nutný ani po téhle hře, jako vlasy na zádech, která mi nechci, jako. To se mi nezlobte, ale. To, ježiši. No dobrá, dobrá, vlasy na zádech, dobře, v pohodě. Ještě, že by to v takovém kostýmu nebylo ani vidět, jo. Jako v tomhle myslím. Dobrá, hele, to jsme našli. Jedna tři kajsu, jednoho mrtvýho, no to možná umřu já. Já super, jo. A pomoc, jedu. Pojď. To jsem vůbec uhybal, takovej krásný čilodík. Ale vypadá to dobře, máme ultra na jetou Verču. Ne, nekecej. Met, jdem si mazat. No nejsem si, dokud se nepohne z té báze a nezačne něco dělat, tak nebudem říkat, že je zpátky. On by se ještě mohl leknout a zase odletět, jako víte kam, jo. Žádná omluva, nic. Pardon hoši, nejde mi elektřina. Pardon hoši, nezaplatil jsem elektřinu. Pardon hoši, zapomněl jsem, že mám zaplatit elektřinu. Pardon hoši a děvče, že jsem tu nebyl. LOL blbý UPC. A je to vyřešený. Fakt to UPC, to je nejhorší firma pod sluncem. Ne, to jsem asi neměl dělat zatím. Jej. I když. No, pojď. Tohle ti přihodím. Já ho nechal. LOL, lole. Pojďme, my to zvládneme ještě.
Tak já mám PCčko taky, jo, tak já si ho nemůžu vynachválit, ale to bude tím, že jsme, že bydlíme v Brně a nemůžu říct třeba, jak je to jinde, prostě nemůžu soudit a nesoudím firmu kvůli jednomu zákazníkovi nebo tak nikdy, ale... Ale samozřejmě neříkám, že musí být všechno růžový, jak se zdá, no. Nice. Tohle už nám bohatě stačí, to i kdyby jsme prohráli, tak tohle je úspěch. Když jsme tady soudobu 4v5. A to ještě však, kdy máme de facto supporta, že jo, jakože... Myslím jakože ne jako supporta, ale jako prostě junglera, který je spíš takovej support pro tým. Což v této situaci je možná lepší, protože Verča potřebuje jako dost a pak budeme potřebovat Gáčko až to. Iverne má smite, už to. Iverne, vezmi si to, když si to rozdělíte. Už, super. Se úplně lek. Co si vezme, že bychom si vzali... Co bychom si mohli vzít? Co bychom si mohli vzít? To Zeke, že bychom tam ještě práskuli, potřebujeme prostě, nebo loket. Pro Verču bych možná vzal i loket, když nemají vůbec žádný art. Sekra práce. Bych strašně chtěl pro Verču Redemption se mi taky stavit, úplně nechce. Vezmem to asi bohužel takhle. I když to má taky nějak. Má 30. To ještě dejme tomu, ale kvůli tomu, kvůli té pasivce prostě, když vyultím, to za to bude stát. Věřím tomu, že jo. Verča ještě chvíli nebude mít gáčko, ale už má to, už má 100 počky, což by mělo čistě teoreticky docela stačit, i na tu ZU nebo tak. Já zlatí nevím, jestli nepojem spíš pomoct, ale hele. Nice. Bacha na SU zlatí. Když uvidíme přes tu Verdu, co tam bude. Škoda, že ještě Verča nemá lifesteal, no. Pomoc, Ivern, halo, pomoc. Mám tu takové trošku jakési dilema, které úplně nevím, jestli dokážu vyřešit sám od sebe. Potřebuji. Zapte to, umlaďte to, Timo, šup, večko jenom dej. To stačí bohatě, jenom blind a jedem to tam. No jo, super, no fire pitka, no na Verče. Už to šlape, já myslím, že můžete klidně i Barona. Dejte Barona. To nevadí, on to nenapušuje až do báze, doufám. Já žiju, no Timo, jdeš tam jasný. A pomůžeš, to tam udepuješ celý, ale já myslím, že to zvládnou tady ze sedmi krásků, nebo jak se jmenuje. Verča když tak nemá žádnej toho, no, žádnej lifesteal, takže... To má, doufám, i Vern Smite má. Zastunuj ty někdo. Jo, máme to. Timo? Šušuš, Maria, má aspoň blind nebo něco, a utíkej, utíkej pryč odtaď. Ježiši Kriste, já už já jdu odpušovat ten bot rychle, i když tam nemusím, to je blbost, se odpušne samo hnedka. Musím k tomuto půl, honem, utíkej. Utíkej v lici. Kde je ta Rivena? Pojď sem. Kam jdeš? Nice, jedem, pušujem top třeba, to bude ono. No, draka, můžem taky vzít draka. Vezměte všechno, co můžem, jedem to, ukončit. No to bych normálně nevěřil, no nebudem zatím nic říkat, ale jako tohle už je úspěch, co jsme dokázali, že jo? Ty ultra feednutá Verča, úplně přefeeděná jak Rom, oni taky měli toho Zeda. Verča už má Gášku, Kaisa tam není, super. A dal jsem mu Ignite, jo, docela mu to kouslo od tý Verče. Dám sem někdo nebo... Tady můžeme dál. Kajsa tady nemůže být. Jestli je na midu strašem. Ale zletí už tam se někam možná jdou. Jako tyhle dva s těma se asi úplně jako že nebojím, ne si myslím. Aha. Musíme zabít než si... No super. Nice. Tu ešku jsem si měl nechat, tu jsem si měl určitě nechat. Jaký tam stojím, aby to. Tohle asi bude... Ještě jednou! Pojď! Ah! Oh my gosh! Dobrý, jedem! Teď to zvládnem! Musíme end. Teď nebo nikdy. Onem, dvojitý veško. Jedeme to ukončit, dámy a pánové. Holy moly macaroni.
Si nepamatuju, jak dlouho jsem netočil hru 4v5, že bychom ji vyhráli. To jsem si už na začátku myslel, že to možná pauznem, že to stejně bude jako 20 minutovka. Kdyby to bylo o ničem. Dámy a pánové, padla tam skoro penta. No, docela slušný výkon, já si myslím. Hoj, tak Rejta, jak se tohle stalo teda, dámy a pánové, to ne, jakože Iverne, si myslím, že skvělá práce, jako mimochodem. Dáme... Vůči to. To Iverne si myslím fakt jako, že zahrál dobře. No dámy a pánové. Tak mám normálně radost. Report Riven Flame, never help. Report Riven. A je to. A o týmovi ani píp. Nic prostě, týmovi nezájem, týmovi tam stejně nebyl. No, dámy a pánové, já jo, jinak runy ještě si ukážem. Jinak ty jsem si seskádal jako tak nějak na půl z toho, co se bere, na půl z toho, co jsem chtěl já, jo, takže úplně nevím, jak moc se bere, nebere. Nicméně díky moc, že jste se... Pardon, jinak koukám, že magickou jsme hodně využili, jednou, to nevadí, to byla tak záživná hra, že to bylo i bez toho dost. Nicméně, díky, že jste se koukali, uvidíme se příště, mějte se zítra, maximálně pozítří a mám z toho radost, čau čau.